Dnešní epizoda je plná sněhu a mlhy, což přináší krásné dramatické fotografie, ale zároveň problémy při jejich exponování. Můžete se dneska těšit na celkem čtyři fotografie a určitě počkejte až do konce, protože ta čtvrtá opravdu stojí za to vám mám krásné nedělní ráno. Dneska jsem se s bratrem rozhodl, že půjdeme na Tesa, kde už jsme v minulém roce i v tomhle roce začátkem tohoto roku byli a udělali jsme nějaké pěkné videa, takže v průběhu tohoto videa tady budu dávat odkazy. A jak můžete vidět, tak je tady nádherný sníh. Je tady tak 5-10 cm napadeno, takže úplně ideální stav. Trošku jsme doufali, že budou i mlhy, ale mlhy jsou docela víc vzdály, takže když jsme chtěli tady fotit svatý hostín, tak ten je v mlze, tak tam se to dít, tam se to fotit asi moc nebude dát, nebo nedá. Tak jsme se rozhodli, že tady budeme fotit nějaké zajímavé linie a tady nějak, nějak, zkusíme využít ten, tu zimu, která je tady kolem, kolem nás. Mám tady před sebou první kompozici, takže pojďme se na ní podívat. tam musím pochválit bratra, protože našel tu kompozici a vypadá to docela zajímavě, protože máme tady před sebou takovou, takový zajímavý takové účko. Vějete autem, je to pěkné, pěkné, koleje tady ve sněhu. Tady před náma je z levé strany, tak z kopečka je to dolů a pak zase navrh. Tak se pojďme na to podívat. Jak můžeme vidět, tak tady, jak jsem říkal, tady máme krásné linie z auta, tady jezdí tady do místní chaty, takový lidi, kteří tam mají výjíždí krásnou ladou samarou, starou, takže to bylo pěkné podívání a pěkně to tady výjíždí, když tady je třeba 20-50 cm sněhu, takže to je super. A vidíme, že tady máme pěknou tady tu cestu. Tady máme po levé i po pravé po pravé i po levé straně. Tady máme pěkné stromy a tady, tady to bílé, to, tady to okno, to nám nevadí, protože tam je docela zataženo, docela mlha, takže ono to pěkně splývá tady ze vším. Takže když tu fotku uděláme, tak tady nebudou žádné přepady, je to, je to pěkně, pěkně vyvážené. Co se týče kompozice, tak je to jednoduchá. Neříkám, že to je nějaká úplně superficial fotka, ale ta startovací a ta jakože, ta ilustrace toho, toho místa, kde jsme, a ta, jako, ta zimní fotka, je to úplně pěkné, je to super. Je to pěkné, musím pochválit bratra, že to takhle našel. <laughs> Dále, co se týče expozice, tak určitě, protože zase je těsně před východem slunce a máme tady sníh, tak musíme dát korekci expozice do plusových hodnot. Pokud fotíme do, na prioritu clony, pokud fotíme na manuál, tak uh, se musíme snažit, aby uh, ten, ta uh, středová čára, aby jsme ji dali více doprava, aby ten histogram taky uh, byl vpravo, aby jsme uh, neměli moc, uh, moc podexponované, protože když budeme jim podexponované, tak všechno tady tohle, když budeme chtít vytáhnout uh, ty světla, tak budeme mít zašumněné. Takže doporučuju. Já tam mám korekce expozice na 1, plus 1,3, takže ideální stav světlo, takové prostě typické, zimní ponuré, ideální stav. Myslím si, že i to pěkně vypovídá té atmosféře, že je takové pěkné až dramatické. Takže pojďme se na tu fotku podívat. Ještě abych dodal, používám širokouhlý objektiv, mám to na 17 mm, takže klidně stačí zaostřit někde doprostřed té scény a můžeme si být jistí, že to bude pěkně ostré od popředí až po pozadí. Takže teď se pojďme podívat na tu fotku. si vezmu zásluhu já na sebe, protože teď jsem našel kompozici já. Já, já, já. <laughs> a... Kamera chválí. Jo, jo, jo. A myslím si, že to vypadá velice zajímavě. Jako, fotíme tady sice nějakou chatku, ale jako ta scéna, protože jsme vyšli trošku víc do kopce a je to tady pěkně zamřené, takže ta scéna je taková velice zajímavá, taká dramatická. A moc se mi to líbí. Využívám tady takovou cestičku, která zase nám vede k tomu hlavnímu subjektu. A ukazuju, protože používám širokou objektiv, tak ukazuju prostě tady i tu scénu, jak to tady vypadá kolem. Takže je to, je to velice pěkné. Možná uděláme ještě nějaké úpravy, ale pojďme se podívat na tu kompozici samotnou. Tak. Tady můžete vidět, tak máme tady chatku. Myslím si, že to je bývalá tady sjezdovka. Takže to byla nějaká tady chatka ke sjezdovce. A tady využívám vlastně tady tu cestu, která není úplně tak vyjetá. Takže je to, je to super, že tam nejsou nějaké, nějaké špiny nebo podobně. Tak to, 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 jak to bývá, že tady je vyšlapané. Ale Tady je to ještě docela takové čisté, jenom pár tady nějakých kolejí od aut nebo nějaké stopy, ale to nevadí. Ale moc se mi tady líbí tady ta chatka, která je pěkně položená tady v tom té krajině, protože tady ty stromy, tady, tady ty větve, které tady vysíjí na tou chatku, a docela mi to rámují celou tu chatku, tak jsou úplně zamrzlé, jsou pěkně zmrzlé, takže tam mají na sobě takový led, pěkně průhledný. Sice fouká, ale myslím si, že to té fotce nebude, úplně, nebude vůbec vadit. Vidíte, že tady ještě nějaká tady takový posed, tady se dá sednout do této chatky, aby se člověk mohl trošku Jít mimo, mimo mimo větr, takže se je trošku skrýt. A tady, na co jsem si dával veliký pozor, tak tady na ty stromy, tak aby se aby si mi to tady nepřekřížovalo. Tyhle stromy samozřejmě tuhle malou, tady ten pos, to posezení tady určitě překříží, protože to jinak nejde. Ale zase snažil jsem se tak, aby je měl pěkně vedle sebe, ty tři, a tady tyto zadní stromy, je důležité, aby mě nezasahovaly za tu chatu a aby se nekřížili tady s těmito stromy. Takže stačí udělat jenom lehce doleva, doprava jít a můžeme to mít krásně separované. Zkusím, zkusím, zvýšit trošku ISO, protože tady už fouká trošku víc než, než dole, kde nefoukalo vůbec. Tak abych tady ty větve, abych je měl pěkně zmrazené, takže budu se snažit dát, dát tomu trošku, rychlejší čas, kratší čas, aby abych je tam měl nebo budu muset počkat, až přestane trošku víc, až mín, mín, foukat. Je to, myslím si, že to je pěkná, pěkná fotka, může, může to být i pěkně černobílá fotka, nebo nechám, nechám barevně, uvidíme, jestli se rozhodnu tak i tak, případně vám ukážu samozřejmě jednu z těch fotek, která si mi bude líbit víc, případně obě dvě fotky. Takže myslím si, že druhá fotka zajímavá, taky pěkná. Je to s tím, že teď budeme velice tady hledat nějaké zajímavé, zajímavé detaily, abychom využili vlastně i tu mlhu, která, která tady kolem je, a udělali pěkné fotky, které budou taky dramatičtější. Takže pojďme se podívat na tuhle fotku a zkusíme se přesunout dál. Tady jsem obešel trošku chatku a našel jsem zajímavou kompozici. Zajímavou pro mě, protože se mi to velice, velice zamlouvá. Ale je tady trošku problém, že na zemi je docela chaos i když je to nasněžené, tak je tady prostě hodně spadeného listy, protože se tady, nebo větví, protože se tady hodně kácí, takže je to tady ty větve docela nasázené na sebe. Je dobré, že, na tom je, že je to pokryté sněhem a je dobré, že je mnoha, protože trošku nám, to, trošku nám to zakrývá tady ten bordel, který máme tady vlastně na té zemi. Ale co se mi, co se mi tam velice líbí, tak používám na jedné straně stromek, který je takový menší, listnatý a na druhé straně, na pravé straně, tam jsou už větší, uh, myslím si, že to jsou nějaké jehličnany, takže uh, a to se mi líbí, tak uh, ta kompozice, kterou jsem si, kterou jsem si připravil, pojďme se na ní podívat. Tak, Vidíte, že tady mám, tady mám stromek, který je lehce, ještě tam jsou je pár, pár lístků, ale je krásně zamrzlý, takže je tam, je tam pěkná námraza na těch, na těch větvích. Líbí se mi, jak je to trošku rozvětvené, že to, že to nemá, není takové strohé, že tam není prostě jenom nějaká jedna týčka nebo podobně. já hlavně tu kompozici nebudu brát celou tak, jak mám tady, ale vezmu si jenom tady tu část, i ten strom. A vezmu si tady uh, tu mezeru tady, tady ty stromy, tady ty čtyři, které jsou tady vpravo. Takže to pěkně rozdělím. Na levé straně budu mít tento strom. Uh, Jehličný uh, listnatý strom. A na té pravé straně budu mít tady jehličná uh, jehlična, té stromy. Budu to mít krásně tady zakomponované. Moc se mi to líbí, protože. protože uh, je to takové z mé strany takové minimalistické, takové jednoduché, ale nezaměřuji se jenom na tenhle strom, tak by to fotili ostatní, ale moc se mi líbí, že tady ještě budu mít zapojené tady tyhle, takže ono pěkně, pěkně dotváří tu celou scénu, tu celou kompozici a mně se to, mně se to velice líbí. Teď nemám clonu F11, dal jsem si to na clonu F8, abych měl určitě tohle ostré a tyhle stromy ostré. A to vzadu, co je tam zatím, tak když to bude rozmazané, tak to mi vůbec nevadí. Hlavně je tam, je tam mlha, takže v postprocesu se to budu snažit ještě více to trošku potlačit, aby hodně vynikly tady tyhle stromy, které jsou tady vlastně v tom popředí. Takže musím říct, že docela jednoduchá fotka, musí se trošku přemýšlet. Je důležité samozřejmě zase ta separace, protože jít doleva nebo doprava tak, aby hlavně ty čtyři stromy na té pravé straně, aby, aby tam se nějak nepřekřižovaly, ale aby byly krásně, krásně vedle sebe poskládané a bude to, ta fotka bude mnohem zajímavější. Tak se pojďme na ně podívat. Z kompozice, kterou jsem si našel, tak jsem velice nadšený, protože nejenom, že tady ilustruju, jak je tady krásně zimní období, ale mám tady pěkně separované stromy, mám tady krásně zarámovaný jeden jehličnatý strom, úplně krásně, který je pěkně zasněžený a je to úplně super. Moc se mi to líbí. Takže pojďme se podívat na tu kompozici. Tady můžeme vidět, že mám tady čtyři stromy, které když půjdu víc doprava, tak pěkně separují od sebe. Takže máme tady čtyři pěkně stromy, které jsou v popředí. Z toho jednoho stromu tady vlastně vede tady ta, tady ta větev, která mi tady rámuje ten hlavní subjekt, který mám tady, tady pěkně vzadu. Tady ten ty strom. A když vlastně použiju jenom fotku, která je nějak takhle ořízlá. Takže mě to, myslím si, že ta kompozice vypadá velice pěkně. samozřejmě záleží na tom, jak přijdu domů, jestli to bude dobré. Chtěl jsem tam zahrnout i tady tuhle část, ale tady hodně docela fouká a tyto větve se hodně, hodně hýbou. Takže se obávám, že nemám tak dostatečně rychlou závěrku, abych to zmrazil a nechce se mi moc zvedat ISO, abych nestratil nějaké zbytečné detaily, nebo abych tam moc zvýraznil nějaký šum. Takže nechávám to na ISO 200, abych, protože i tady tohle se hýbe, ale není to tak markantní jako tady tyhle větve vlevo. Takže ISO 200, clona F11, čas 1 šestina, takže myslím si, že velice, velice taková zdravá kompozice a i expozice. Zaostřil jsem tady na tento přední strom. Mám tam, je to tam trošku, mám tam takové dírky, které v, někdo zasekal do toho stromu, takže do toho jsem, do to, na to jsem zaostřil a bez problémů mám ostré úplně i tady tento, vzadu, i tento zadní strom, i tady tyto přední stromy, takže myslím si, že velice, velice zajímavé. A Myslím si, že tohle je fotka, kterou jsem dneska hledal a kterou jsem, kterou jsem našel, protože jsem za to velice, velice rád, protože takové fotky vždycky, když vidím někde na YouTube jiných fotografů, tak se mi, tak se mi velice líbí. Myslím si, že s jsme neudělali vůbec špatné rozhodnutí, že jsme se rozhodli jet na Tesák, protože tady máme krásný, krásný sníh, 10-15 cm sněhu, je to první sníh tady ve Zlínském kraji, takže jsme z toho úplně nadšení. Doufám, že ty fotky, které jsme tady udělali, že budou zajímavé, budou pěkné. Já jsem úplně nadšený z té poslední kompozice, z té poslední fotky. Takže doufám, že ta vyjde úplně perfektně. No, my se s bratrem musíme rozloučit, protože musíme valit zase vlastně zpátky domů, dáme si dobrou snídani a pořádné kafe a uvidíme, co, co, nám dnes, co, nám den přinese. Dneska už se ale musím rozloučit, mějte se moc pěkné, já se na vás budu těšit zase vlastně příští týden. Čau!